Vršovice. Praha, Vršovice. Praha, Vršovice. Příští stanice Praha Eden. Praha Eden.
Příští stanice Praha, Zahradní město. Praha, Zahradní město. Příští stanice Praha, Hostivař. Praha, Hostivař.
Hostivaští stanice Praha, Horní Měcholupy. Praha, Horní Měcholupy. Příští stanice Praha u Hříněves. Praha u Hříněves.
Příští stanice Praha Kolobraty. Praha Kolobraty. Příští stanice Síčany. Síčany. Konečná stanice.
Prosíme, vystupte.